Ale díky, Veru, že takhle to organizuješ, takovéhle setkání tohle typu a že to už umíme. Já to umím nějak, nebo se snažím. Tak já mám takovou jako hezkou vzpomínku na Páteře Rybáře. Já ho znám vlastně, víte co, já jsem vlastně se stal knězem v roce 82. Byl jsem 2 roky v Pardubicích jako kaplan a pak vlastně v roce 84 až 86 jsem byl v Pilníkově na Trutnovsku a on vlastně působil v Trutnově Poříčí. Takže tam jsem ho potkal, poznal jako vlastně já jsem byl mladíčký kněz, mě bylo 31. A on pro mě byl opravdu takovým otcem. Fakt to byl můj otec, za kterým jsem mohl přijít, se kterým jsem mohl se podělit o své starosti. Já jsem tam prožíval taky trošku problémy se státní bezpečností. Tak on opravdu mě byl nablízku a my jsme prožívali takový krásný bratrství. Tak to bylo opravdu moc, moc krásný. A pak po letech vlastně jsme se sešli zase v Rychnovském vikariátu, on byl v Rychnově nad Knižnou, já jsem byl v Rokytnici v Orlických horách a zase jsme byli takhle spolu. Když byly vikariátní schůze, obyčejně byly v Rychnově, tak to bylo tam u něho a on vždycky nás tak hezky přijal. Tak v poslední době jsem ho viděl už málo, nebo tak občas, nebo spíš málo, ale mám ho moc rád. Jsem rád, že taky takhle posloužil pro centrum pro seniory, že Veronika s ním měla hezký kontakt, tak to jsem moc rád. Tak budeme za něho děkovat. Budeme děkovat za jeho vytrvalost ve víře, za jeho vytrvalost v takové pravdivosti uprostřed všeho toho, co on taky prožíval nebo co měl za sebou. Tak to jsem viděl, že to je opravdu člověk, který má smysl pro pravdu, pro spravedlnost. A byl opravdu takový jako moderní kněz. Tak můžeme začít modlitbu na poděkování za něho a jako účast taky na životě s ním.